Já jsem se nikdy, jako já jsem nikdy nestyděla za to, že jsem jakože snědá, to vůbec ne. Jenom mě vždycky, jenom pro mě bylo strašně těžké. Je, děkuju, ty jsi zlata. Jenom strašně pro mě bylo vždycky těžké se vyrovnat s tím, že jsem snědá. Ne, ne, že jsem snědá, že mi ty lidi prostě urážili mě za to. Jo, dám. Máš tam sledování. Ahoj, lidi jsou zlí a soudí podle barvy, takže chápu, ale neměla by se za to stydět, že jsi tmavá. Já se jako nestydím, jako děkuju moc. Renčo, máš to tam. Já se nestydím za to, že jsem snědá. To ne, já jsem to řekla blbě, já se to nestydím. Mně jenom pro mě v životě hrozně bylo těžké se vyrovnat s tím. Jo, nemáš za co. Pro mě jenom v životě bylo hrozně těžké se vyrovnat s tím, že mě prostě někdo uráží a že kam půjde ten člověk, tak tam prostě má potřebu jako urážet. Prostě, že má prostě, že ty lidi prostě uráží, chápem se. Já jsem Romka, jsem bílá a také jsem to neměla ve škole lehké, jen protože jsem Romka. To je prostě zlý, hnusný národ a já to úplně nesnáším. Já bych chtěla vidět, co přesně ti lidi, kteří se smějou těm lidem, že prostě jsou třeba Romové nebo něco, nebo že jsou snědý, jak by to oni nesli, ti, co to jako dokážou prostě z té huby říct, jak by jim bylo, kdyby tohle zažívali. A to není jeden člověk, to je více lidí. Takže... Jo, je přítel, zažíval to samé. Jo, a to je prostě úplně na hlavu, já to nechápu prostě. Také mám 3 děti a jsou všichni bílí. Jen nejstarší je taková opálenější, ale ta se nedá nikomu. Tak už je to hodně o tým, no. Hele, já zase si říkám, že když je to kluk a je snědej, tak...